Laskavý náš Bože, že my jsme teď zpívali o nikdy nekončící milosti. Zpívali jsme o tom, že o tvoje milost je veliká. My si uvědomujeme, že ji opravdu potřebujeme, protože nikdo z nás se nemáme čím vykázat před tebou. Žijeme z pouhé milosti, Pane. Obdivujeme tě, milujeme tě. Děkujeme ti, že můžeme i tento týden trávit tady na tom místě a že můžeme přemýšlet nad úžasnými hloubkami tvého slova, nad tvým charakterem. Děkujeme ti, že jsi nás našel v tomhle světě a děkujeme ti, že hledáš další a chceš tomu použít nás, Pane. Je to pro nás veliká přednost a radost. Děkujeme. Amen. So let's begin again. Pojďme pokračovat. So we're talking about the journey outward. Mluvili jsme o cestě ven. In many ways, the journey outward is like stage 3. V mnoha ohledech tahle fáze, cesta ven, připomíná fázi 3. It is a person who is out in the world, Je to člověk, který vyjde do světa, living their purpose, prožívá ten smysl, který objevil, který mu dal Bůh. but without some of the stress. Ale bez nějakého stresu, který doprovázel fázi 3. Stage 5 people are just as busy, To jsou lidé, kteří jsou tak zaneprázdnění, but they're not stressed about it. ale zároveň neprožívají stres a tlak. They have a renewed vision and a new purpose. Oni mají obnovenou vizi a smysl, záměr. Having been through the dark night of the soul, they have been transformed. Tím, že prošli temnou nocí duše, byli proměněni. They are new people, Jsou to noví lidé, deeper people, hlubší. people who can mentor others, Lidé, kteří teď dokáží vést druhé, who can doprovázet je transform others. a také proměňovat. And in stage 5, you often venture outside of self-interest. V téhle fázi člověk často dělá věci, které nejsou úplně v jeho vlastním zájmu. You probably didn't realize it, but in stage 3, a lot of the things you did for the Lord, you also did for yourself. V třetí fázi mnoho z těch věcí, které jsme dělali pro Pána, jsme ve skutečnosti dělali pro sebe.
But the motivation and the passion at stage 5 is more real. Ale motivace i vášeň, zaujetí v páté fázi jsou mnohem realističtější. People become more concerned with the needs of others than their reputation. Lidé mají mnohem větší zájem o potřeby druhých, nežli o jejich vlastní reputaci. In fact, people will sometimes take a step down. Dokonce je možné, že lidé jakoby ustoupí z toho, co už předtím dokázali. I knew a man who was at a high position in the General Conference of Seventh-day Adventists. Znám člověka, který zastával vysokou pozici na generální konferenci. And he decided to accept being pastor of a small church. A on přijal povolání k tomu být kazatel malého sboru. People didn't understand. A lidé tomu nerozuměli. You're in such an important place. Vždyť jsi byl na tak důležitém místě. And you're going nowhere. A teď jdeš úplně nikam. He said, well, that's where God wants me to be. A on vždycky říkal, Bůh mě tam chce. I think of Albert Schweitzer. Připomíná mi to Alberta Schweitzera. He's famous for being a missionary doctor in Africa. Slavný misionářský lékař působící v Africe. What many people don't realize. To, co mnozí lidé nevědí. Before he went to Africa, že předtím, než šel do Afriky, he was considered the #1 New Testament scholar. Byl nejdůležitějším novozákonníkem in the world. Na světě. He's written many books that people still read today about the New Testament. Napsal mnohé knihy o Novém zákoně, které lidé čtou stále i dnes. Books about Jesus. O Ježíši. He was also one of the top organists in the world. Ale byl taky jeden z nejlepších varhaníků na světě. Very famous for playing Bach and other great organ writers. Slavný interpret Bacha, ale i jiných skladatelů varhanní hudby. He was at the top of his field in medicine. A byl i jeden z nejlepších lékařů. So this is someone who is world famous for 3 different things. Člověk, který je vynikající ve 3 odlišných oborech. In biblical scholarship, v biblistice, in music, v hudbě, and also in medicine. A v medicíně. And he decided to leave that all behind. A on se rozhodl to všechno hodit za hlavu. Go out to a small mission station in the heart of Africa. A vyrazit do malé misijní stanice uprostřed Afriky. Where he served for the rest of his life. Kde sloužil zbytek svého života. The people at stage 5 don't care so much about reputation. Lidé v 5. fázi už tolik nebojují o svou reputaci. If you ask them to step down, pokud jim řeknete, aby ustoupili, they'll say, how can I help? Oni to s radostí přijmou. If you ask a stage 3 person to step down, they'll say, why are you punishing me? Pokud lidé ve fázi 3 mají ustoupit, tak řeknou, co jsem udělal, proč mě trestáte. They're willing to do something smaller. Ale v téhle fázi jsou lidé absolutně otevření tomu přijmout cokoliv menšího. Willing to do something humbler. I pokornějšího. Even riskier. Ale také riskantnějšího. And newer. Či novějšího. They realize that if God is calling, jsou to lidé, kteří vědí, že když Bůh volá, this is the place they need to be. Oni tam musí jít. Even though others may never understand. I když to druzí třeba nepochopí. Frankly, at stage 5 hardly anyone understands. Vlastně téhleté fázi, 5. fázi nerozumí skoro nikdo. There's a quotation. Lídři 5. stupně se smířili s myšlenkou, že většina lidí nebude vědět, že jejich úsilí bylo klíčové pro úspěch a že za pozitivní změny v organizaci možná nedostanou žádné uznání. Stage 3 will notice that if you put an article in the union paper, that it didn't mention them. To jsou lidé, kteří jsou úplně OK s tím, když vyjde článek, který napsali v církevním časopise, ale není tam uvedené jejich jméno. Their role in the church project was not noticed. A jejich role v nějakém církevním projektu není nikde vyzdvihována. Stage 5 people don't care. Lidé ve fázi 5, těm je to jedno. They care more about God's approval than what other people think. Mnohem víc jim záleží na tom, jestli to schvaluje Bůh, než jestli to schvalí druzí.
Stage 5 is like stage 3, but with different motivations. Pátá fáze je podobná fázi 3, ale s jinými pohnutkami. It is peaceful. Je klidná, It is patient, je trpělivá. rather than stressed and driven. Mnohem víc nežli vystresovaná či ambiciozní, motivovaná. These people have been through a deep crisis and survived. Tohle jsou lidé, kteří prošli hlubokou krizí a přežili. And they're no longer afraid. A už se nebojí. Nothing can intimidate them. Je nic nezastraší. They've experienced the dark night of the soul. What could possibly go wrong more than that? Oni prožili temnou noc duše a co horšího by mohli prožít. I think of Daniel. Myslím v tomhle na Daniela. He wasn't even afraid of lions. On se nebál ani lvů. You see, it's a stage where you're more concerned about what God thinks than everybody else. Mnohem důležitější je pro vás, co si myslí Bůh, než co si myslí druzí. At this stage, people often change their jobs, To je fáze, kdy lidé často mění zaměstnání change their mission. a své poslání. I remember when I accepted the call to Loma Linda. Pamatuju si, když jsem přijal to pozvání přijít na Loma Lindu, I was 58 years old. bylo mi 58. Many people thought I was kind of at the top of church leadership and teaching. Byli lidé, kteří měli za to, že jsem dosáhl jako vrcholu toho ve vyučování nebo své pozice v církvi. But I was called to Loma Linda University. A najednou přišlo povolání na univerzitu v Loma Lindě. Not a place known for its theology. Což není škola, která je slavná kvůli své teologii. Where I'd be teaching at the basic level of religion. Já bych vlastně vyučoval jenom takovou tu úplně nejzákladnější úroveň teologie. I had at least 3 people from the General Conference speak to me about it. Minimálně 3 lidé z generální konference se mnou o tom mluvili. They all said, "We have no idea what you're doing. A všichni říkali, já vůbec nechápu, co děláš. This is a big step down. To je cesta dolů. That you're leaving the place of service and usefulness." Vždyť ty opouštíš místo, kde jsi byl užitečný a kde jsi sloužil. And I said, "But if God is calling, Ale já jsem řekl, když Bůh volá, I can't say no." nejde přece říct ne. And maybe God sees things differently than you do. A možná, že Bůh vidí ty věci jinak než vy. You see, at stage 5, you're living God's purpose, not that of others. V páté fázi žijeme boží smysl spíš než smysl, který v tom vidí ostatní lidé. This stage is much more misunderstood. Je to fáze, ve které dochází k neporozumění mnohem víc než jindy. Matěj, ono mi to nekliká. It's much more misunderstood than stage 3. Mnohem víc lidé jim nerozumí ti druzí, nežli ve fázi 3. Už to kliká, děkuji. And I'd say another reason why I think this seminar is so important. A ještě jeden důvod, proč si myslím, že tenhle seminář je tak důležitý. You would think that as you go deeper in relationship with God, Člověk si myslí, že když jde do hlubší fáze vztahu s Bohem, that you would be more and more popular in the church. tak to znamená logicky, že bude populárnější v církvi. Right? That's what we would expect. To je logické, ne? But it's not the case. Ale nefunguje to takhle. That in fact, as people go into stage 5, they become less and less understood by people in the church. Lidé, kteří jsou v páté fázi, narážejí na nepochopení v církvi. That and people need to know that. A tohle je dobré si být vědom. So many times after a seminar like this, A mnohokrát po tom, co proběhne takovýhle seminář, people come up and they say, "I just don't feel like I belong in the church anymore." tak za mnou chodí lidé a říkají, já mám pocit, jako kdybych do církve už nepatřil. It's just like I don't feel at home anymore. Jako kdybych tam nebyl doma. And my message to them, A já jim říkám, it's part of the journey with God. to je součást cesty s Bohem. That the closer you get to God, Čím blíž jsme mu,
the less you will tend to be understood by people at stage 1 and 2 and sometimes even 3. Tím méně nám rozumí lidé, kteří jsou ve své víře v fázi 1, 2 nebo dokonce i ve fázi 3. Our churches are filled with people who don't feel at home and think it's somehow their fault. Naše sbory jsou plné lidí, kteří se tam necítí dobře, ale říkají si, to je moje chyba. Or they think it's somebody else's fault. Nebo někoho jiného chyba. And the reality is, the closer you get to God, the less you'll be understood by people at an earlier stage of Christian walk. Ale je realitou, že čím blíž jste Bohu, tím méně vám budou rozumět lidé, kteří jsou někde na začátku své cesty s ním. Don't you wish I had stopped at stage 3? Neříkáte si, proč jsi neskončil ve fázi 3? It certainly would be a lot more comfortable, To by bylo jednodušší, ne? but it wouldn't be true. Ale ne pravdivé. And my obligation is to speak the truth as far as I know it. Ale já musím říkat pravdu, tak jak ji rozumím. Stage 5 people often seem out of touch. Možná, že člověk, který je ve fázi 5, působí jako někdo, kdo ztrácí kontakt s realitou. People just don't understand them. Protože ti druzí mu nerozumí. They think they've lost their way. Jako kdyby se ztratili. Some people thought I lost my way when I went to Loma Linda. Přesně tohle si mysleli lidé kolem mě, že jsem jakoby ztratil tu cestu, když jsem šel na Loma Lindu. But it seemed like a very natural thing to do in walking with God. Ale ve skutečnosti to bylo něco úplně přirozeného. People sometimes may appear careless about the faith. Jako kdyby tihle lidé působili, že už jim na víře tolik nezáleží. When you are early in the Christian walk, you're taught to be very consistent with your devotional life. Když začínáme na cestě s Bohem, tak jsme vyučováni k tomu, abychom byli velmi konzistentní v tom, jak vedeme náš modlitevní život nebo duchovní život. Same time every day. Každý den stejný čas. Consistent. Být konzistentní. When people reach stage 5, God sometimes tells them to get to work. Když se lidé dostanou do 5. fáze, you mean the other people are telling them to go. God tells them, don't stop now, go get to work. Jsou to lidé, kterým Bůh říká, pusť se znovu do práce. They are walking with God even as they are working. A oni s Bohem kráčí i v té chvíli, když pracují. And it's natural. A to je pro ně přirozené. We'll talk about that a lot more when we get to discipleship. Ale až budeme mluvit o učednictví, tak se tomuhle budeme věnovat detailně. But to somebody at earlier stages, they look like someone who's losing their faith. Ale pro lidi, kteří jsou v počátečních fázích své víry, takový člověk působí jako někdo, kdo ztrácí víru. I have a dear friend. Mám drahého přítele, who's been a pastor for 35 years. Kazatele, který pracuje už 35 let v církvi. A renowned teacher of the Adventist faith. Je to uznávaný učitel adventistické teologie. We have a stage 5 or 6 friendship. A my jsme v našem přátelství někde, jestli si vzpomenete na ty fáze, mezi 5 a 6. He confessed to me last time we were together. Když jsme naposled byli spolu, tak mi přiznal. He said, you know, all these years I've been faithful with the devotional life. Všechny ty roky jsem vždycky byl strašně pečlivý v tom, jak jsem vedl svůj duchovní život. I realized this year that I was doing it out of guilt. A letos mi došlo, že to dělám všechno jenom z pocitu viny. And you don't have a deep relationship with someone if you're driven by guilt. A jak můžeš mít hluboký vztah s někým, pokud všechno, co pro něj děláš, je motivované vinou? If I don't do this, God may punish me. Vždycky jsem si říkal, co když to neudělám, Bůh mě možná potrestá. But even a giant of the faith can struggle with, what is the role of my walk with God in my mission. I ti, které vidíme jako hrdiny víry, můžou mít své problémy na cestě s Bohem. So at stage 5 there are challenges you didn't have at stages 1, 2 and 3. Bojujete tady s problémy, se kterými jste nebojovali, když jste byli ve své víře ve fázích 1, 2 či 3. How can stage 5 people move ahead? Jak se mohou lidé ve fázi 5 dostat dál? By looking at the world through God's eyes. Tím, že se dívají na svět božíma očima. Seeing the mission through God's eyes. A misii vidí božíma očima. Seeing people through God's eyes. Lidi vidí božíma očima. Seeing their needs and their desires.
Jejich touhy, jejich potřeby vidí božíma očima. Being driven more by the needs of others than your own. A potřeby těch druhých jsou pro ně důležitější než potřeby jejich samotných. Stage 5 people can be relaxed because they trust in God. Oni jsou v pohodě, protože důvěřují Bohu. You're no longer living by rules. Už najednou nežijí podle pravidel. You're living by a walk with God. Ale žijí podle toho, že jdou s Bohem. And that out of that walk with God flows a deep relationship. A odtud pochází, to je ten zdroj té hloubky, kterou mají vůči Bohu. They may not be obsessed by theological debates. Teologické debaty už pro ně nejsou to hlavní. Or the rules that other people make for them. Či pravidla, která lidé vytváří. They're just kind of saying the one thing that matters is if God approves. A oni říkají, to hlavní, na čem záleží, je, jestli to Bůh schvaluje. They may even seem to be less spiritual than they were before. Zdá se, jako by byli méně duchovní. But they're driven by the calling from God, not by the expectations of others. Ale to, co je žene dopředu, je povolání od Boha, ne očekávání druhých. They're learning not to worry about what other people think. Už si nedělají starosti s tím, co si myslí ostatní. Scott Peck had an amazing statement. Scott Peck má tenhle citát. Přitahuje nás člověk, který je o 1 stupeň před námi. Ale člověk, který je o 2 stupně před námi, nás mate. Proto byl Ježíš zabit. Židé a Římané ho považovali za zlého. You know, what he's saying, I think, is that if you're one stage ahead of the person you're talking to, On mluví o tom, že když vy jste o 1 stupeň před tím, s kým mluvíte, they'll be excited by where you are. oni budou přitahováni tím, kde jste. They'll want to be like you. Chtějí být jako vy. If you're 2 stages ahead, Pokud jste ale o 2 fáze před nimi, they'll be rather confused by you. bude to pro ně matoucí. They say, I don't understand where this person's coming from. Co to je za člověka, co to má být? If you're 3 stages ahead, they'll kill you. Pokud budete o 3 fáze před nimi, budou vás chtít zabít. And that's what happened to Jesus. To se přece stalo Ježíšovi. Jesus was the closest walk with God that any human being had. On přece kráčel v té nejtěsnější blízkosti s Bohem než jakýkoliv jiný člověk. And it was the most religious people that killed him. A ti nejzbožnější ho zabili. The problem is that if you're truly close to God, you're going against the culture. Ten problém je, že pokud jste opravdu blízko k Bohu, jste kontrakulturní. Every church has a culture. Každý sbor má svou kulturu. It's a place where most people are comfortable. To je soubor nějakých pravidel, kde se všichni cítí dobře. But as people walk closely with God, they become countercultural. Ale lidé, kteří jsou v boží blízkosti, jsou najednou v protikladu s tou kulturou. They hated Jesus because he didn't agree to all of the things that for them were the faith. Oni Ježíše nenáviděli proto, že on byl proti všem těm nepsaným pravidlům, která si oni vytvořili, i psaným. So stage 5 is a beautiful stage, but it's also challenging. Je to krásná fáze, 5. fáze života víry, ale je to taky složitá fáze. And then the thing happens that you never expected and never wanted. A pak se stane něco, co jste nečekali a nechtěli. I call it the dark night of the soul. You had it in the middle on purpose? No. No, that's good. I put it down. Yeah, I don't know why it's there. Okay, that's good. Okay. Yeah. So Stane se něco, co jste nečekali. it's the dark night of the soul, the sequel. Přijde druhá část temné noci duše. Because you see, you would think that as you get closer to God, Christian people would appreciate you. Vy si říkáte, čím blíž jsem Bohu, tím víc mě lidé budou oceňovat. But realizing that the walk with God is not bringing you popularity can be its own challenge. Ale uvědomit si, že to, že jste v boží blízkosti, vám ubírá na popularitě, může být složité. And I would point out that some of the greatest saints in the Bible had 2 dark nights.
A já bych chtěl ukázat, že někteří z svědců v písmu prožili dvě takovéhle temné noci. Abraham's first dark night was in Sarah's barrenness and in the attack of the Babylonians and so on. První, ta temná noc, kterou prožíval Abraham, byla neplodnost Sáry. The whole experience was Hagar, etc. To všechno, co prožili z Hagar. But then, toward the end of his life, the call of God to sacrifice his son. A potom na konci jeho života přijde to povolání Boží, aby Izáka obětoval. That must have been about as dark a night as happened in all of history. Myslím si, že tohle je ta úplně nejtemnější noc duše, kterou kdo prožil v celé historii. Job's first was the loss of all his possessions. První temná noc Jobovy duše byla ztráta všeho jeho majetku. And his children. A jeho dětí. But then he had a second dark night. Ale ta druhá temná noc, when he lost his health. Když ztratil své zdraví. And lost his friends. A přátel. So he had two. Jesus, of course. A samozřejmě Ježíš. Had his wilderness experience. Byl nejprve na poušti. Temptations by Satan. A byl pokoušen ďáblem. But then came Gethsemane toward the end of his ministry. Ale na konci jeho služby přišla zkušenost v zahradě Getsemane. So it would be nice to think that dark night is once and never happens again. Bylo by krásné vidět to tak, že ta temná noc se stane jednou a pak už máme hotovo. But God is never finished with you. Ale Bůh s námi nikdy neskončí. And he allows the experiences that are needed to make you the person that you would truly want to be. A on dovolí, abychom prožili něco, co z nás má udělat takové bytosti, jakými nás chceme. Jesus suffered the stage 5 disease in Gethsemane. Ježíš to pátou část fázi víry prožíval v zahradě Getsemane. He knew that what he was doing, his own disciples didn't understand. Věděl, že to, co dělá, tomu jeho učedníci neporozumí. His own disciples didn't appreciate what he was doing. Oni neocení to, co chce udělat. Mary Magdalene was maybe the only one. Možná, že Marie z Magdaly byla jediná, who began to understand what he was doing. Která začala trošku rozumět tomu, co dělá. That's a very lonely place. A to je velmi osamocená chvíle. So the closer you walk with God, Tedy čím blíž you'd expect jsme k Bohu, to be appreciated by the church. tím víc očekáváme, že nás církev ocení. But the opposite seems to be true. Ale ve skutečnosti je to právě naopak. As God's approval increases, Jak se Boží, čím víc Bůh svaluje to, co děláme, the appreciation of others may diminish. tím víc klesá to, jak nás cení ti druzí. As Bonhoeffer said, Jak prohlásil Dietrich Bonhoeffer, when Christ calls a man, he bids him to come and die. Když Kristus povolává člověka, vyzývá ho, aby přišel a zemřel. But you see what is happening? Ale vidíte, co se děje? You are experiencing God's experience. Prožíváme Boží prožitky. God loves his creation. Bůh miluje své stvoření. He loves everyone he has created. Miluje každého, koho stvořil. From Satan on down to any one of us. Jak satana, tak každého z nás. When we suffer rejection, Když my prožíváme odmítnutí, when we are rejected, když jsme odmítáni, when we suffer physically for the faith, když trpíme fyzicky kvůli víře, it knits us more deeply to God's heart. tak nás to vplétá hlouběji do Božího srdce. We understand the cross at a deeper level than we possibly could before. Tu zkušenost kříže potom začneme chápat na mnohem hlubší úrovni než kdy předtím. God does not want us to suffer. Bůh nechce, abychom trpěli. He does not want us to be miserable. Abychom byli zoufalí. But human beings don't tend to grow without suffering. Ale zdá se, jako by my, lidské bytosti, jako bychom nerostli, pokud netrpíme. And God allows it as part of relationship. A Bůh to dovoluje jako součást vztahu k němu. He wants to be understood. Chce, abychom mu porozuměli. And some understandings don't happen without suffering. A některé
některý způsob porozumění není bez utrpení možný. The dark nights are good news. Temné noci jsou vlastně dobrou zprávou. They mean God is not finished with us. Protože znamenají, že Bůh to s námi ještě nevzdal. Then comes stage 6. A pak přichází fáze 6. And that is unconditional love. A to je bezpodmínečná láska. It's where you love everybody. To je ta chvíle, kdy milujete úplně každého. Probably not many people really live in stage 6. Lidí, kteří se dostanou do téhle fáze, je asi strašně maličko. But it is an ultimate goal of the walk with God. Ale je to ten konečný cíl našeho chození s Bohem. As Jesus said in Matthew 5. Jak Ježíš v 5. kapitole Matouše říká, love your enemies. Milujte své přátele. Bless those who curse you. A žehnejte těm, kteří vás proklínají. Pray for those who abuse you. Modlete se za ty, kteří vás neužívají. That's not normal. To není normální. That's not normal to sinful human condition. V hříšném přirozenosti každého člověka to není normální. It's a miracle of God when it happens. To je boží zázrak, když se to děje. To be compassionate even under deep hardship. Být soucitní i v extrémních těžkostech. That God's love flows through you even in the most difficult times to other people. Že i v těch nejtěžších chvílích skrze nás prochází boží láska k těm druhým. It's a life of forgiveness. Je to život plný odpuštění. It's a forgiveness that's not only in the head but in the heart. A odpouštění, které není jenom ze rozumu, ale také ze srdce. It's one thing to say I forgive you. Jedna věc je říct odpouštím ti. It's another thing for your heart to truly forgive. Ale druhá věc je odpustit opravdu v srdci. And that's where stage 6 people are. A tam jsou lidé, kteří jsou v 6. fázi. If you're not there, be patient. Pokud tam nejste, buďte trpěliví. God can wait. Bůh je trpělivý. He's patient. So this is an ultimate goal. To je konečný cíl. People at stage 6 don't need stuff anymore. Lidé, kteří jsou v 6. fázi, už nepotřebují věci. Shopping is not all that exciting. Nakupování už je nevzrušuje. Because there are things that are much more important than what you wear or how you look. Protože vědí, že jsou důležitější věci, než to, co máte na sobě, jak vypadáte. And that may seem like an unpleasant place to be. Jako by to nebylo zase tak příjemné místo. But it's free of anxiety. Ale takový člověk je osvobozený od úzkosti. There's an inner peace that comes. Našel vnitřní pokoj. So stage 6 people don't care if they're well known. Lidé, kteří jsou ve fázi 6, těm je jedno, jestli jsou známí. Don't care if they're rich or successful. Jestli jsou bohatí a úspěšní. They don't care if they've reached their goals or not. Jestli se jim podařilo naplnit své cíle. They don't care even if people think they're spiritual or not. A je jim vlastně jedno, jestli si o nich druzí lidé myslí, že jsou duchovní. Unconditional love is focused on others. Bezpodmínečná láska je zaměřená na ty druhé. Is it possible to get stuck even here? Ale dokonce i tady je možné uvíznout. Maybe not. Možná ne. Some of the people who have studied stages of faith say, that's the peak, you can't get stuck. Jsou lidé, kteří studují tohle téma a říkají, tohle je přece ten vrchol, tady se nedá uvíznout. But I was thinking about that the other day, and maybe there is something there. A já jsem o tom přemýšlel a myslím si, že tam může být i něco problematického. Stage 6 people often neglect their personal needs. Vypadá to, jako kdyby tihle lidé zanedbávali své osobní potřeby. They're so busy thinking about others that they're not doing things for themselves. Tak moc přemýšlí o tom, jak pomoct těm druhým, že přestanou myslet na sebe. Not getting enough sleep. Nespí. Not eating at the right times. Nejedí správně. Správné časy. Too busy caring for others. Protože to jediné, co je zajímá, je pomáhat těm druhým. You could see that in Jesus during his ministry. Tohle byl přece Ježíš. He was totally focused on others. Jeho zajímali ti druzí. Sometimes stage 6 people neglect their family.
Možná, že lidé, kteří jsou ve fázi 6, zanedbávají i svoji rodinu. They feel the call of God to be everywhere where there's need. To boží povolání je, aby byli úplně všude, kde jsou potřeba. And sometimes don't notice the needs closest to home. A občas přehlížejí potřeby těch, kteří jsou nejblíž. Mark 8:35 says, Marek 8:35 říká: Neboť kdo by chtěl zachránit svůj život, ten o něj přijde. Kdo však přijde o život pro mne a pro evangelium, zachrání jej. so there's a certain losing of your life in stage 6. Je to, jako kdybychom ztráceli svůj život ve fázi 6. But then there's also the Beatitudes. Ale máme v písmu taky blahoslavenství. Matthew 5. Matouš 5. kapitola. In the midst of suffering there is great joy. Uvnitř utrpení prožíváme velkou radost. It's amazing when you learn to love your enemies. Je úžasné, když se naučíme milovat své nepřátele. To feel compassion for the person that you couldn't stand at one point. Když najednou máme soucit s někým, koho jsme nedokázali vystát. The Sermon on the Mount is a stage 6 sermon. To je kázání nahoře, to je kázání k lidem, nebo o lidech, kteří jsou v 6. fázi. Most people don't understand it because it doesn't fit the world that they're familiar with. Mnozí lidé tomuhle kázání nerozumí, protože mluví o světě, který oni nežijí. But to be in a place where you feel compassion for everyone, that's an amazing God-inspired place. Ale být na místě nebo prožívat to, že máte soucit úplně s každým, to je něco úžasného, protože to je to, kam nás Bůh dovedl. So let me give a summary. Pojďme to shrnout. As you mature in the faith, the mentors get fewer. Jak zrajeme v víře, nemáme tolik mentorů, kteří jsou k dispozici. Fewer and fewer people that can really help you along the way. Méně lidí nám může pomoct na té cestě. But as you mature, the opportunities to mentor increase. Ale tím, jak zrajeme, tak se nám otevírají možnosti, jak vést a doprovázet ty druhé, být pro ně učitelem, mentorem. So as you progress in the Christian walk, mentoring becomes more and more of a task. Tím, jak zrajeme na té cestě víry, tak se ta možnost být tím, kdo doprovází druhé, zvětšuje. So mentoring needs to be something natural. Být tím, kdo duchovně doprovází, to musí být přirozená věc. People often come up with mentoring programs. My dneska žijeme v době, kdy se mluví o programech pro mentory a kouče. Get teachers to mentor their students. A kde se jako naučíte, jak být tím, kdo povede ty své studenty. Get elders to mentor their members. Učíme starší sboru, aby takhle vedli své členy. But that tends not to work very well. Ale myslím si, že to vlastně moc dobře nefunguje. Mentoring happens well when a person is drawn to someone else. To funguje tehdy, kdy je člověk přirozeně vedený k tomu, aby byl tím, kdo doprovází druhého. And when we get to discipleship tomorrow, we will, I think, have a clear understanding of what that relationship is. A já myslím, že až otevřeme to téma učednictví zítra, tak bude jasné, o čem tady mluvím. You can mentor people who have been in earlier stages. Mentorem, tím, kdo doprovází, můžete být jenom pro ty, kteří jsou v ranějších fázích. You can learn from people who are at later stages. Ale pro vás mentorem může být jenom ten, kdo je dál než jste vy. But the most beautiful thing is mutual mentoring. Ale krásná věc je, když můžete být mentorem sobě navzájem. And you have a relationship where both of you are learning from each other. Kdy jste ve vztahu, který je vzájemně obohacující. And I am blessed to have several such relationships with men. A je pro mě požehnáním, že mám několik takových mužů, přátel, kteří jsou pro mě takovými mentory a já pro ně. And also with my wife. A také s mojí ženou. Stage 6 people, I guess, are mentored by God. Myslím si, že lidé, kteří jsou ve fázi 6, pro ně už je mentor jediný a to je Bůh. If you won't find any stage 7 people. Protože nikdo není ve fázi 7 nad nimi. And the Bible addresses all 6 stages. Bible se zabývá všemi 6 fázemi víry. Have you ever come to a text that meant nothing to you before and suddenly everything is speaking to you?
Stalo se vám, že jste četli nějaký verš, který byl úplně němý a pak jste se k němu dostali po několika letech a najednou k vám promluvil? That text was always there, A byla to ta stejná slova. but you were not at the stage to understand it. Ale vy jste neslyšeli, protože jste nemohli slyšet. The Sermon on the Mount, probably pretty hard for most people to understand. Myslím si, že kázání nahoře je pro většinu lidí vlastně obtížně zkousnutelné. Institutions and faith. Instituce a víra. Because Janet Hagberg has become convinced that churches go through stages too. Janet Hagberg totiž začala být přesvědčená o tom, že tyhle fáze se vlastně týkají i církví. There are churches full of excitement. Jsou sbory, které jsou plné nadšení. Stage one. Na začátku. There are churches that can be critical and fault finding. Ty, které jsou kritické a hnidopišské. That can be like stage two. Třeba ve fázi druhé. There are churches that are growing and flourishing. Sbory, které rostou a rozkvétají. Stage three. Ty jsou ve fázi třetí. Hagberg has an interesting theory. Hagberg má zajímavou teorii. He says no church will ever go to stage 4. Ona říká, žádný sbor se nikdy nedostane do fáze 4. Because no church will survive the dark night of the soul. Protože temnou noc duše nemůže sbor jako instituce přežít. Going through the dark night of the soul would be the destruction of a community. To je vlastně konec, to je destrukce té komunity. But I have an idea. Ale já si myslím něco jiného. An Adventist idea. A to je adventistický nápad. Is that maybe what Christ Doctrine Lessons is all about? Není nakonec právě tohle, co je tématem knihy Kristova podobenství? When the character of Christ is perfectly reproduced in his people, až se Kristův charakter dokonale stvární v jeho lidu, then he will come to claim them. potom přijde, aby si je přivlastnil jako své vlastní. Notice she doesn't say when the character of Christ is reproduced in every person. Všimněte si, že se tam neříká, že charakter Kristův má být dokonale stvárněn v každé osobě. He's talking about his people, Ale mluví o lidu, the community. o tom společenství. Because you remember the Bible talks about a time of trouble. Víte, že Bible mluví o době soužení. For the last generation of people. Kdy bude poslední generace. And that they will go through a time of severe trouble. Doba, která bude hodně obtížná. But in the process they will be drawn much closer to God as a community. Ale v důsledku toho jako společenství budou přitahováni mnohem blíž Bohu. That there will be a generation of people who will reach a walk with God that wouldn't have been possible before. Že to bude generace lidí, kteří se přiblíží Bohu víc, než kdy předtím. Maybe that is the ultimate goal of the stage of the faith. Možná, že to je přece ten úplný cíl všech těch fází víry. That in the last days people will see a church that truly reflects Christ. Že v posledních dnech lidé uvidí církev, která opravdu odráží Kristův charakter. And that will be part of the remnant's last call to the world. To je součástí toho posledního povolání ostatků v tomhle světě. So what can we do today if we feel out of place in the church? Co dělat, pokud se necítíme v církvi jako doma, jako kdybychom do ní nepatřili? Pokud se cítíme, jako bychom tam nepatřili. You can become a mentor. Můžete být ten, kdo je mentorem. Because mentoring means meeting people where they are. To znamená být s lidmi tam, kde jsou. If a person's at stage 2 and you're at stage 5, you will scare them. Pokud vy jste v 5. fázi a setkáte se s někým, kdo je v 2. fázi, tak je vyděsíte. But you've been at stage 2. Ale vy jste už v té fázi 2. byli. Víte, jaké to je? You've been at stage 3. I v 3. fázi. You can go back out of that experience and take them one step further along the road. A vy, protože tu zkušenost předchozí máte, můžete přijít a pomoci jim přejít z jedné fáze do druhé.
So if you're tempted to abandon the church because you don't feel at home there, Pokud máte pokušení církev opustit, protože si říkáte, já už tam nepatřím, I would challenge you to turn that church into your personal mission field. tak vás vyzývám k tomu, abyste se rozhodli, že ten sbor, to je vaše misijní pole. Let the love of Christ help people get unstuck and move forward in their walk with God. Pokud kež Kristova láska skrze vás pomáhá lidem, aby opustili tu chvíli, kdy uvízli a posunuli se dál ve svém růstu. And how that works will be our next topic starting after the break. A jak tohle funguje, to je téma našeho dalšího povídání, které začne po přestávce. And I call that the stages of surrender. A já tomu říkám fáze odevzdání se. Love one another as I have loved you. Milovat se navzájem tak já jsem miloval vás. So I have 11:02. Já mám 11:02 And I'll start up again at 11:12. a začneme přesně 11:12.